Ahoj, zdravíme vás u dalšího výživového speciálu a tentokrát tu máme chlebíky. Že jo, Lukáši? Přesně tak. A mrkneme se trošku na ty podrobnosti, protože i mezi těmito na první pohled stejnými výrobky jsou rozdíly. No a výživový speciál s číslem 29 může začít. Jdeme na to. Lukáši, tak jak bychom měli nad těma chlebíkama přemýšlet? Ty už si vlastně naznačil, že máme spoustu druhů a že se to liší teda. A vlastně diváci by chtěli možná vědět, který si mají vybrat, který jsou lepší, který jsou horší. Určitě se to nějak prostě bude lišit. A jak nad tím vlastně celkově přemýšlet, co to nějaký komplexní sacharidy, že jo? Když tady ten nekoukal na tu čokoládu, který tady taky máme, že jo? Tam jsou jednoduchý cukry. Ale vesměs jsou to teda komplexní sacharidy. Je to tak? Přesně, přesně tak, ale je tu jeden trošku rozdíl, protože právě ta metoda toho pufování, tak ona narušuje vlastně už tou výrobou, tak vlastně ty škroby, co tam jsou obsaženy. To znamená, už samotná úprava nám mění glykemický index, ty sacharidy se potom snáze štěpí na ty jednodušší formy a tím pádem, pokud se díváte na většinu těch klasických chlebíčků, tak ty mají ten glykemický index vyšší. Nicméně i tady můžeme najít několik kategorií, protože já jsem našel přímo prezentaci od firmy Ratio, což tady těch zástupců mám hned několik, a de facto na základě měření, která se udělala v rámci laboratoří, tak se de facto prokázalo, že glykemické indexy, to znamená rychlosti střebávání těch sacharidů, jsou různé pro různé typy chlebíku. A tím pádem my je můžeme rozdělit na takové dvě základní skupiny, a to je vlastně ty, co mají ten glykemický index opravdu vyšší, a ty, které mají třeba ten glykemický index kolem těch středních nebo i nižších hodnot. Takže budou typy těch chlebíků, které se rychleji střebávají. Přesně tak. Je to rychlejší energie, i když komplexní. A pak jsou tady teda ty, co trvají díl, ty, co nás díl vyživují. Přesně tak. Jo, takže jinak ta metodika pufování, vlastně to se dělá tak, že se vezme vlastně nějaká obilovina, protože nemáme jenom rýžové, ale vidíte, že tady máme nějaké multizrné, máme tady prostě z pšenice, máme tady vlastně špaldové, máme tady kombinaci s kukuřicí, takže vlastně vezme nebo se s čokoládou, ale to už je spíš pak nějaká úprava, ale vezme se nějaká taková obilovina a vlastně ten proces je takový, že se možná některé ty suší typy trochu namočí a pak se vlastně ve formě zahřejí prudce na 300 stupňů Celsia. Tím pádem ta voda, co je uvnitř, se musí odpařit a de facto nám nabide ten objem té potraviny a vlastně ona se tak jakoby hodně proudí, to udělá ta pára. Takže to nafouklí tou párou a pak je dosušení vlastně, to je jako další krok, že vlastně po tom pufování je potom dosušení, což je při 100 stupních Celsia, kdy ta potravina se zbaví téměř veškeré vody a pak už máme finální produkt. Samozřejmě můžeme ještě před tím balením je namočit do nějaké polevy, což někteří výrobci dělají, a pak teprve balíme. Takže to je jakoby zhruba, jakým způsobem se to vyrábí. Jinak když se podíváme vlastně na ty rozdíly v tom glykemickém indexu, tak to si myslím, že bude diváky hodně zajímat, protože po některých budete mít hled rychle a po některých zase později. A zase, když samozřejmě řešíte rychlé dodání sacharidu po tréninku, tak třeba ty rychlejší můžou být vhodné. Na druhou stranu, pokud řešíte, co si třeba dát ke svačině, když chcete takovýto typ svačiny, no tak tam bych asi ty rychlý sacharidy nedával. No a kde je ten rozdíl? Ten rozdíl je takový, že to, co obsahuje rýži, tak má vysoký glykemický index. Takže už je de facto jedno, jestli to bude rýže s kukuřicí, nebo jestli to bude nějaký jiný typ rýže, máme třeba i tady od jiné firmy, že jo. Takže vlastně tyto typy chlebičků mají v průměru ten glykemický index podle toho, co se změřilo laboratorně, kolem 77, což už je dost vysoká hodnota. To už spadá vlastně do té kategorie vysokého glykemického indexu. To už indexu. Je třeba srovnatelný pomalu s ovocem? Jak kterým, jo? Samozřejmě i ovoce se nám liší podle obsahu vlákniny, podle zastoupení sacharidu, ale už to spadá vlastně do kategorie, to je, vysokého glykemického indexu. Mně se to zdá hodně rychlý, no.
To už je třeba jako datle, jako sušený ovoce, jo? Protože standardní ovoce může mít ten glykemický index i poměrně nižší, ne samozřejmě nízký jako zelenina, ale můžeme, záleží prostě na typu. Jo? Tady už se bavíme o vysokém glykemickém indexu, protože ty hranice u glykemického indexu máme 55 a 70. To, co je pod 55, tak ta rychlost střebávání se řadí, nebo ta hodnota glykemického indexu se řadí mezi nízký glykemický index, mezi hodnotami 55 až 70, je to vlastně potravina se středním. To si vlastně sami i diváci na sebe vyzkouší, když přesně, se jdou ty rychlejší nebo pomalejší, že jo, to přesně střebávání. Tak. A to, co je nad 70, tak jakoby vysoký glykemický index. A tohle, že má 77, tak jsou tak, hodně rychlý. Nám to říká, že se to velmi rychle, že se to velmi rychle vlastně vstřebává. Takže jasně. Tím pádem po té potravině dostanete rychlejší hlad. Na druhou stranu, pokud to řešíte ve formě toho, že potřebujete rychle doplnit nějaké sacharidy, tak to třeba může být zajímavá volba. Ty chlebíčky, které obsahují spíše věci na bázi pšenice, což tady máme třeba tady máme pšeničné. Tady máme nějakou směs, takže tady těžko říct, jaký bude glykemický index, protože tady to bude něco mezi. Tady máme, myslím, špaldové chlebíčky, že jo, špalda je ty pšenice. Takže ty můžeme vlastně, to jsou zase rýžové, takže ty můžeme zařadit vlastně do té druhé skupiny, kde vlastně to střebávání je pomalejší. A vlastně zase, když se dělalo měření, tak se vlastně zjistilo, že tyto typy chlebíku mají ten glykemický index kolem 42, což už spadá do kategorie spadá nízkého glykemického indexu, je to pod 55, takže tyto už se budou vlastně střebávat pomaleji. Dobře, to je ten hlavní. A my je teda vlastně rozdělíme dneska na nějaký dvě skupiny, ukážeme teda ty rychlejší z detailu a ukážeme ty pomalejší z detailu a zkusíme to nějak zařadit do toho jídelníčku, kam byste si to mohli vsadit, že jo, místo nějaký ty svačiny nebo potřeby. Třeba. Ukážeme třeba. Vlastně ty praxi, kam to dát. Tak. Takže kterýma začneme, Luky? Můžeme začít klidně těma rýžovýma, těma rychlejšíma. Možná, že jste si ještě všimli, že všude je nápis 100% celozrnné. To je ku podivu pravda, že logicky ono se to dělá z celých zrn. Takže neřeknu, že to je prostě výhra nebo prohra, prostě to je způsob výroby a proto je to jakoby 100% celozrnné. Když si vezmeme, ku příkladu, můžeme tady tyto, to znamená, to jsou vlastně klasické rýžové pufované chlebíčky. Takže můžeme se podívat na to složení a co nás rozhodně zaujme, tak bude poměrně vysoký obsah sacharidů. To znamená, máme vlastně na 100 gramů produktu 79,5 gramů sacharidů, což je dost vysoké číslo, protože to zní skoro jako 80%. No ale hlavně to vlastně diváci budou konzumovat kvůli tomu, aby právě do sebe dali třeba místo té rejže, nějaký sacharidy. To ano, ale ono řada lidí to zase bere jako nízkokalorickou stravu. Nebo prostě jako nějakou náhražku něčeho a tady je vidět, že to je de facto konzumace sacharidů. Takže je otázkou prostě si nezvolit třeba i jiný typ. Cukry jiný tam typ skoro žádný nejsou, vidím tady. Cukry tam skoro žádný nejsou, nicméně ten glykemický index u těchto typů je poměrně vysoký a možná lepší hodnotou, možná lepší bojující hodnotu bude mít takzvaná glykemická nálož, která v případě těchto rýžových chlebíčků dosahuje hodnot 56. Kdy to, co je nad 20, tak už se považuje za ty potraviny, které vlastně ten metabolismus zatěžují naprosto nejvíc. Takže vidíme, že tady jsme prostě na několika násobku. Takže opravdu to střebávání nebo vůbec ovlivnění hladiny glukózy v krvi bude poměrně významné. I když je to celozrné, tak je poměrně nízká hladina vlákniny, takže máme tam nějaké 3 gramy na 100 gramů produktu, což je logické, protože rýže, i když je třeba celozrná, tak zrovna moc vlákniny nemá, takže... Já tě zastavím, jo. Mě fascinují všechny ty červené nápisy, co tady jsou. A jsou na všech těch produktech, že tam je 100% celozrné. No, ono to tak je, já se na to právě upozorňoval. Ale jak je to zvýraznění krásně, jo? Je to tak, ale v tomto případě ono by nám to mělo říkat, ano, bude asi nějaké lepší vstřebávání, pomalejší a podobně. Nicméně v případě těch rýžových chlebíčků tak úplně není pravda. Jo, takže. Kdy to brát? Bral bych to opravdu jako zdroj rychlé energie. Dostanete potom brzy hlad, takže z toho důvodu bych tyto typy chlebíků dal třeba po cvičení, když potřebuji rychle doplnit sacharidy, nebo opravdu, kdy potřebuji rychle doplnit sacharidy, tam bych vlastně dával ty rýžové chlebíčky. Takže tyhle jsou spíš hodnější, ukaž takhle ještě, ty jsou spíš hodnější teda k rychlému doplnění energie. Přesně, můžete to hodit i klidně před tréninkem, jako krátce, je to prostě lehce stravitelná potravina. Jasňačka.
Takže je jich tady opravdu celá řada, máme tady ty klasické rýžové v kombinaci s kukuřicí, máme tady od jiné značky. Když sahneme do té druhé skupiny, tak já můžu říct jako od jiného výrobce, no ne, stejný výrobce, jiné balení. Takže máme tady špaldové chlebíčky a u těch špaldových chlebíčků ten glykemický index bude nižší, že jo, v průměru jsme si říkali, že to je nějaký 42-44. Když se podíváme na to složení, tak řekněme, že je obdobné, to znamená, máme tam zhruba 72% sacharidů. Skoro samý sacharidy. Dejme tomu... A ta vláknina se tam liší? To samé. A vláknina se téměř neliší, protože tady máme zhruba 5,9 gramů na 100 a tady máme 3,1. Takže zase to není žádná výhra. Proč? Protože jsme si říkali, že muži by měli mít nějakých třeba 35 gramů vlákniny na den. A hlavně což by bylo několik balení. Je u nás deficitu, že jo? Je v deficitu, ale nemůžeme toto přímo brát jako nějaký zajímavý zdroj vlákniny, protože těžko se dá říct, že by někdo skonzumoval třeba 2/3 toho balení. Jo, to takže se z toho může i jakoby tloustnout, jo? Je to zdroj sacharidů, takže je. Samozřejmě ano. Přesně tak, přesně tak. Jakýkoliv zdroj sacharidů je de facto zdroj energie. Pokud bychom skonzumovali celé toto balení, tak tam máme nějakých 90 gramů sacharidů odhadu. Jo, což je docela dost vysoké množství. Kdybychom to použili, pokud bychom se bavili o tom použití, tak tyto typy chlebičku bych spíš třeba doporučil k té svačině, protože nás to díky tomu nižšímu glykemickému indexu zasytí na delší dobu. Jasněčka. A takže tohle jsou ty pomalejší? To jsou ty pomalejší, de facto to jsou ty rychlejší. Ty různý pšeniční. Máme tady ještě jednoho, to bychom taky mohli ukázat, respektive dva. Máme tady s těma čokoládama, tady ty jsou s jogurtem, tady ty jsou s mléčnou čokoládou, takže to vám taky ukážeme v detailu. A tam se dívejte, jak se schválně liší i ty jednoduchý cukry, že jo? To. Přesně tak, protože když tady se zase... Když nejsou jenom komplexní, promiň, že ti do toho skáču. Pohodě. Když se podíváte tady, tak tady jsou jenom sacharidy. Jo, a vlastně 0,5 gramů z toho cukru. A když se podíváte tady... No a ještě bych kontroloval i tuky. Ano. Protože když se podíváme tady na tuky, tak vidíme, že tady máme na 100 gramů 2,3 gramů. Když se podíváte tady, tak tam máme 16,2 gramů. No, tak to je... Jo, z toho nasycené tuky 14,5 gramů. A cukru což není 4, úplně 4, ideální, 7 gramů. Tuk nám jde nahoru, ale vidíte, že jako cukr OK, opravdu tam něco máme, ale co jde hodně nahoru, tak je tuk. V případě těch jogurtových se opět podívejte, tady máme dokonce 21,5 gramů tuku na 100 gramů produktu. Dal by si jo? Asi úplně ne. Snídaní? No, asi úplně ne, protože tady toto je ještě horší, když se dívám na jednoduché sacharidy, tak tady tvoří 31%. Jo, takže asi tady tyhle jste bych úplně nedoporučil s jogurtovou polevou, protože těch jednoduchých sacharidů je tam opravdu hodně. Je to zvláštní, že v jogurtu je víc sacharidů než v čokoládě. Než v čokoládě, tak oni se něčím nasladit musí, tady přece jenom je ta chvíli. A jsou tam nějaký Ečka, nebo Ečka, se sladidlem, ale pozor. Jsou tam nějaký sladidla, ale nevím jestli Ečka, nekoukal jsem na to, něco tam je. Sojový lecitin E476, to bych se musel podívat, co to je. Jasný. Jo, ale asi bych prostě to úplně nedoporučil. Nebo v menším množství. Pro sportovce moc ne. Já raději než tady ty pufované doporučuji opravdu celozrné žitné. Dejte si, uvidíte, co to s vámi udělá. Radši doporučuji ty, než, ale zase, pro někoho to může být volba, protože zase je to potravina, která vydrží trošku delší dobu. A když někdo řeší opravdu, že nemůže přibrat a nevaří tolik třeba rejže denně, může třeba začít jíst víc těch chlebíků. No, když někdo nemůže přibrat, tak bych radši změnil poměry mezi tuky, sacharidy, bílkovinami, než abych se začal předspávat prostě jenom cukry, jo, protože když... No já jsem si právě všiml, že spoustu výživářů, nevím, jak seš na tom přímo ty, jestli to taky doporučuješ, ale doporučují to právě svým klientům, i různí trenéři a tak dál, aby si dávali tyhle chlebíčky. Já radši opravdu místo nich doporučuju vyloženě celozrné žitné pečivo, nejlépe v biokvalitě. A když to někdo nestihne? No když řešíš rychlost, dobře, čas, když řeším jo, čas a rychlost, prostě... tak stejně bych je dával místo svačiny. Takže místo svačiny už raději budu doporučovat třeba nějaký typ ovoce, kde budu mít rozhodně víc vlákniny než tady v těch produktech. Takže to je možná volba. Na druhou stranu, když nemůžu někde sehnat ovoce a opravdu jako totálně stav... No počkej, ale nemůžeš srovnávat tyhle cty, které jsou vlastně dobrý, pomalý, s ovocem, že jo, úplně.
No zase ovoce obsahuje celou řadu dalších látek, jo. To znamená, tady asi nenajdu antioxidanty, nenajdu tady určitě ty víš, třeba tam dali vitamíny, nějaký vitaminový prostě premix. nějaký syntetiky. Ne, ovoce opravdu beru, jakoby řeknu, potravinu, která de facto je neupravovaná, kdežto toto, vzhledem k tomu, že už to prošlo 300 stupni Celsia, tak přece jenom ta úprava už tam nějaká bude, takže... raději, kdybych si měl zvolit svačinu, tak než tohle, tak tam dám prostě nějaký ovoce. Takže z tvý strany to nedoporučuješ? Asi úplně ne. Jako beru to jako nějakou alternativu, samozřejmě asi se tomu člověk nevyhne, jo, někdy prostě na to přijde. Ale mě moc nechutná, jediný, který mi chutná, jsou buď to jogurty, čokoládě. Kde máme sladký a tučný. Já jsem nikdy nějak jídelníčko ani neměl, takže... Mně se to třeba netýká, ale právě, že vidím, že se to v ostatní třeba i týká, protože... Dost lidí to konzumuje, mají, jako to zase, tak. Myslím si, že ten trh to tady prostě má. Dobrá, no, tak já myslím, že jsme to dneska takhle sfoukli poměrně rychle, že jste se něco zajímavého zase dozvěděli a navnadíme trošku diváky, na co se můžou těšit příštím 30. díle vlastně. Výživový speciálu? No samozřejmě, protože když nás budete sledovat příště, tak se trošku zamyslíme nad vločkami, nad mysli a podobnými potravinami. Spoustu lidí si stěžuje, že jim to nechutná, že se to špatně rozpouští a tak dál. My vám ukážeme třeba, jaký používám já vločky, nevím, jestli používají Lukáš. Já používám ovocný, jako klasický. Takže uvidíme i Lukášovo, i moje. A něco si k tomu řekneme o tom zpracování těch vloček a o tom mysli, že jo. Jak prostě je to... Mysli jako mysli, není úplně jako mysli, že jo? Přesně. Takže to vymysli. Tak jo, takže my vám děkujeme. Určitě napište nám do komentářů, jestli tyhle ty chlebíky používáte, nebo ne, nebo jste nad nima někdy přemýšleli, že byste je začali používat. A určitě nám napište, i, jak se vám líbil tento díl. No a hoďte nám palec nahoru, my se těšíme u příštího výživového speciálu. A zatím, čau. Čau.